Jsem zase venku a jak si můžete všimnout, přišla k nám zima, no taková menší je tady snížek a toho chci v dnešním videu využít. Takže v dnešním videu půjdeme zase na naši louku, ukážeme si zimní přírodu, jak vypadá příroda v zimě, jak reaguje cokoliv na zimu ze přírody a pak se budeme podívat do toho lesíka. Zkusíme si říct, jak chcete přežít v zimě, když jsme si něco podobného dělali minule, ale tak to nevadí. A hlavně si zkusíme udělat ohýnek, jestli jsme byli schopni si udělat oheň a jsme na nějakou chviličku ho udržet. Pro případ nouze tady mám vodu u sebe, musíte hlavně vždycky dbát na bezpečnost, takže nejdu tady jen tak. A navíc je sníh, takže to vždycky to je dobrý, když má takhle sníh, můžete to zadupat, zaházet sněhem, takže to si taky všechno řekneme. Tak se uvidíme u lesíku. Jsem přišel k louce, tak jsou tady nějaký děti, co asi využili sněhu, takže šli stavit asi sněhuláka. No co z toho bude, jestli sněhulák, tak to bude cool. A vypadá, že tady dělají prostě blbosti se sněhem. Mají boby, takže bobovali. To je hlavní. Kouká na mě. Tam dál. Vlastně v botách bych si je zavázal, něco s tím dělat. Nádhera, si říkám. Takže se zase ozvu někdy nahoře. Vylezu nahoru, tam něco uděláme s těma botama. To by nebylo dobrý. A nevolejte na mě. Jakoby nejsem, no nic. Takže zatím. Tamhle v dálce lidi, nevím, jestli to vidíte, tam je taková tečka, vidíte, jak to běhá. Nevím přesně, co to je. Je možný, že to bude liška, může to být pes, co někomu utekl, ale zajímavý detail. Už jen ten fakt, že to běží z lesa, ale zase lišky se straní podle mě jako toto, i když jako na loukách jako je to celkem pro ně normální být. Ale nevím, no, tak takový menší zimní detail. Takže jdeme, pokračujeme v cestě lidi. Jsem přemýšlel na tou liškou teďkom. Jsem zvědavý, co potkáme my. Protože je pravda, že v zimě ty zvířata jsou takový trochu víc aktivnější. A nepotřebuji tady fakt potkat lišku nebo divoký prase. Takže jako je. Dobrý, já jsem sníh. Musíme si všímat stop, budeme si všímat stop. Hodně. Nevím, jakou stopu, koukneme, co to asi tak může být. Koukneme i tady na tu louku, protože tady se ty svině většinou jako procházejí. Sice jsem ještě jako dosti blízko, on ten lesík je celkem blízko od domova, takže vlastně on stačím seběhnout tady ten kopeček a jsem jako safe, ale no záleží proti čemu běžíš, vole. Ty běžíš proti nějakému, a hele, tady jsou nějaký stopy zrovna. To by asi napsal, jako nevím, já vole nejsem stopmajsta, takže jako nedokážu úplně, vole, jestli to je pes, liška, vole, nějaký pes, liška, krtek, nedokážu to určit. Takže možná budem trochu kukt, ale tak, a co jako? Co jako? Ne. A co jako? Chováš se tak jak hovado, vole. A co jako? My já dostáváme do práce, nestav mě, vole. A co jako? To je dobrý, to je dobrý. Hlavně klid, já jsem profesionál, mám letité zkušenosti, jo, takže tak. Takže zatím. Jsme na louce a ještě když jsme tady, tak rovnou můžeme pobrat nějaký dříví. Zkusit najít něco suchého. Pokud chcete dělat v zimě oheň, základem je prostě suchý dřevo, stačí vám prostě, nebo vám ne, mně bude stačit pár klacíků. Kdybych tady chtěl být přes noc, tak si tady začnu jako tahat jako větší kusy. To klidně jako i si udělám kempík tady, abych měl hodně dřeva, ale to si myslím, že nebude nějak jako zapotřebí. Nebude stačit, možná si ani nemusím tady, možná když budou laky, tak bude něco v tom lesíku, no, takže pohoda. Do fíče jsem se špatně zavázal boty a už mi teče do bot, jak se říká. Pak jsem se taky koukal. Nevím úplně, co to tam bylo. Ať to bylo, co to bylo, už to tam není. Ale
kdo ví, co na ně vybavte tady jako. Nejsem úplně nejvíc happy, i když nejsme jako přímo u lesa, je takový lesík uprostřed louky a ničeho. Takže tady by jako nějaká svině být nemusela, ale takhle, jestli tam jako vyskočí divočák, vole, tak jako nevím, no. Tak jako asi GG lidi. No, to tady k tomu úplně nevím, co dodat. Konec konců divočáci jsou pořádní zmrdi. Reálně lidi, jestli máte rádi divočáka, kámo, vypněte to video a jděte pryč. Takový lidi nechci na mém kanále. Takový lidi, co mají rádi divočáky. Image mít rád divočáka, kámo. To je tak, kdybych řekl, tyhle, že mám rád furíky, kámo. Ne, vole, nebudem tady šířit nějaký hate speech. Tak, jdeme teda najít nějaké místečko. Za mě nejlepší to asi bude u toho našeho bunkru, co jsme si tam dělali. Takže, a už nás ani blokali, což mě zvyká. Hele, tady vypadá další, to vypadá stále, ale napsal. Aspoň doufám. To bude pes. To by mohl být pes. Pak jsou tady nějaký menší stopy. To nevím, co je. Ale vypadá to něco malinkýho, takže pohoda. Tak teď jsem si dostal lidi. Tam křuplo něco, vole. Já se takhle otočím. A asi se trošku připravíme, než tam vejdeme. Co mi to úplně nechce chodit, jak se říká, s prázdným žaludkem, vole. Když chcete lidi dělat ohni v zimě, co chcete, jsou dvě věci. Chcete mít takhle vykopanou díru, kde nic není, a chcete mít tak hromadu sněhu, jste to později, když tak mohli uhasit. Já tady ale ještě mám nějaký bonus, a jestli jsem si to já debil tam nenechal, tak bych měl mít u sebe i vodu. Což je taková dvoufázový ověření. Lidi, vodu nemám. To nějak vyřešíme. Mám rýmu, to je hlavní. Takže jo, jdeme začít něco dělat. Takže první, co potřebujeme, je větvičky. Budeme pár potřebovat. Pro začátek otrháme stromek. Jestli byl živej, tak už živej není. Dobrý, no. Tak, dík za větvičky, bráško. Budou se hodit. Jo, to by mohlo stát, akorát ne, tak postačit fakt nebude. Jdeme ještě něco pobrat. Tady opadalo. Tebe asi teda nebudu. Jdeme zkusit hledat ze země a ty nemusíme trápit stromy. Let's do this. Jsem jackpot, velkou větvičku s hromadu malýma větvičkama. Takže jo, teď jdeme dělat samostatný toho ohniště. Nějaký základní ohniště máme. Jdeme zapalovat, tady máme ještě něco náhradního, když tak to ještě pobereme. A jo, vytáhneme to pepo. Tady máme, udělám takový stoleček ze sněhu. Fuj, mrznou mi ruce, vole. Zavřeme to. Tady máme tady jednu kostku pepa. To není úplně nic. Nějak to vyřešíme, lidi. Sral, protože někdo zařval, ale nakonec to budeme lidi, co šli za mnou. Tady dochází kolem. Mám teda ohýnek, nebo doufám. Tak hoří, nehoří. No, uvidíme, co z toho bude. Uvidíme, co z toho bude, no. Takže tak. Hoří, nehoří. Takže jako mám v plánu to asi uhasit a zatím ještě mám pepo, takže dokud mám pepo, tak to tady budu nějak jako snažit udržovat a uhasit to dole. To na tam ty větve asi ani nebude dneska potřeba něco dělat. Už se ani asi nedojde. No uvidíme, jestli toto chcípne, tak ještě mám jeden plán a pak odcházím. Nejde mi to dneska nějak. Už ani minulé, ale tyhle to znamená. Mohlo by, aby mi tady nezbrzly prsty, ale bylo by to cool, jako už mi mrznou. Chvilku jim dala z rukavic, a už mi mrznou. Takže tak, já se ozvu při nějakém dalším updateu asi, protože necháme, co můžete koukat, jak to hoří. To je rukavici mojí.
takhle vykolem. Do prdele. Počkejte, to ještě to nasměrovat. Jo, takhle to šlo. Já vím lidi, měl bych si koupit normální kameru. A jak vidím, to zheblo. Já to vidím, že ne, tak koukám. Prosím, nádhera. Takže mám ještě jeden poslední plán. Dobrý vole, já že jsem tam rukavice, vezmu ten nejstudenější, co to je, no nic. Všechno, co tady je, dáme teďko na stranu. A to taky, ale tam tady ty nejmenší klasičky, co jsou, takže tady takový ty ještě tlustý, ještě ne. No až přijde řada. Začneme fakt tady takový úplně těma nejmenší z nejmenších, jako je toto. Takovýchhle malinkých sraček. Tady ještě toto třeba strhám celý, to by ještě taky šlo. Takže tentokrát to uděláme tak. Já to vezmu kousek pepa. Skryjte tady. Op, nádhera. Kousek pepa. Tentokrát to udělám, že tady dáme takhle malinký základ z malinkých dřevíček. Na to dáme pepo, na to dáme další malinký dřevíčka. Já musím ještě natrhat, po nám došly, takový ty menší kousky a... Z nejmenších, co tady je lidi, co nabereme. A mě mrznou ruce, já doufám, že to rozdělám. Teď zmrznu. Tak jo, to vyšlo. Zapalovač. Kurně. To je zima. Ta paní, co mě viděla, se doufám, že tady nikdo nepřijede. Nějaký myslivec nebo něco. Kurně, mě je taková zima ty ruce, že já už to ani nezapálím lidi. Počkejte, musím si chvilku zahřát. Tak no. Cvaknout, jestli bych si dokázal. Jo, asi jo. No. Ten poslední pičo už jsem dostat, dole. No. Ne. No tak. Jau. To jsem já za outdoor youtubera, vole, když nevím udělat postraný oheň, tyhle. To je ostuda, kámo. Třeba budu známý jako, vole, jako ostuda celého outdooru. Čekat. No. To už bys mohl chytnout, ty zmrde. Ty čurám, no nic. Lidi. Jako lehnu. Tyrku. Ano, tak. To už je ragebait, lidi. To mě už ragebait je úplně každý, dokonce jak mi zapalovat, tyhle. To už je jak na schvál, jej, Davi, nic nevidíte. Pardon. Musíte mi říct. Nic říkat nemůžete, ale tak stejně. Hele, nádhera. A teď na to hodně ty malý sráče, vole. No, takhle, nádhera. No, nádhera, vole. No, vole, neproskej mi tady takhle, jako nejsem na to zvědavý na nějaký tvoje tady píčo divadýlko, vole. Myslím, že to jde, vole. No, konečně toho říkám. To hlavně udržet, vole. Budeme tam házet tady tyhle ty malí, co jsou tady takhle kolem po zemi. A budeme se modlit, kámo, že nám to chvilku udrží, vole. Tak, tady o tom pak hodíme takového jednoho většího sráče trošku. Doufám, že to neuhasí, protože to vlastně budu mluvit. Tak, nádhera.
No lidi, uvidíme, co to udělá. Uvidíme, co to udělá, doufám, že to nějak vydrží. Po nějakou chvilku. A to dobře zatím, ale nesmím zakřiknout. Takže prostě radši držím hubu. Tak, začneme házet takový ty trošku větší, menší, vole. Větší, menší rovná se. No, jsem takhle do strany, jsem takhle druhýho, vole. To ještě už tak suchý, sem dáme taky. Víme, jak dlouho to vydrží. Takže dlouho. Nemusel by to úplně umřít. Hledám radši ještě nějaké menší větvičky. A on takhle blízko zase jako, neměl bych to úplně nechat jako na osamotě, protože budu takhle jako poblíž. A jestli toto nevíte, tak odcházím, protože už začíná zpívat a já rozhodně jsem ready na to tady dneska zůstat přes noc, takže když se toto nepovede, tak ukončíme, nebo neukončíme, ale odejdeme. Měl jsem dneska jako jediný plán zkusit udělat ten oheň, ukázat, jak vypadá zimní příroda. Jsme si asi splnili. Takže teď jestli to tak máme. Tak na lámu. Tak kvátek salámu. Ne. Položíme takhle na to, aby ten oheň ale mohl stále dýchat. Ty vole, nevypadá to nějak nadějně. Je. Můžeme tam hodit ten zbyteček toho pepa, co máme. Tam ještě tam máme jeden kousíček, ale uvidíme, co to udělá. Jau. Zmrdé jeden. Co to dělá? Chytný. Brochyk, tam. Tak počkat, tak to hodíme sem a musím zapálit. Taky hoří? Jo. Jo, takže teď větviček hodně to sem. To může taky trochu hořet. Bude hořet líp. Můžete tam to ciflovat. Moc to dělat vy. Si ohřeme ruku. Co se děje? Jdeme další kousek. Můžeme poslední. Rozdělíme na dva. Dáme další dva tábory. Jako na oheň. První tábor. Tu chytne teda. Jeden vložíme sem. Jeden vložíme sem. Naposledy vytahu zapalovač. A jdem na to. Jo. Chytl a tenhle. Taky chytl nádhera. Máme 3 tábory. Trošku listím. To vypadá, že se začíná něco dít. Vypadá hezky, vole. Konečně taky trochu. Nemyslím si, že jde tam to listí, ale udělal jsem trochu ohřát ruce, vole. A tam ten chcípl, to je do prdele. No nic, lidi. To nevypadá dobře, vole. Vůbec nevypadá dobře. Zkusíme tam dát už nějaký větší kalibr. Modlit se, že to něco udělá, vole. Každopádně lidi, pokud děláte oheň, i když se vám ten oheň nepovede, jako třeba mě, kdyby se dneska nepovedl,
vždycky je lepší to prostě zaházet něčím, ale neříkám dřevem, jo, třeba tamhle sněhem. Tamhle tu hromadu, pak na to nasypu a vydáme se domů, určitě už se začíná stmívat a už to není moc příjemný tady být. Nebo zatím ještě jo, ale teď jak je zima, tak některé ty zvířata jsou aktivnější trošku. To zatím jak nedělá radost. Ale jo, to zatím to hoří to hlavně. No i kdyby tady napřespat noc, tak to asi jako seru. Protože jakmile vy na outdooru neuděláte oheň, ty odejděte, tedy jako tam už pak jako víc neuděláte. Vypadajte pak, jak jsem říkal, že na ty cápek koukal na mě, ty vole, bych mu pospálil barák, tyhle. Pospálil mají tady malinký ohně, to je barák. Aby tak nečum. Ne. Že jo, co se děje? A už to vypadá, že to chcípá, vole. Píči to lidi. Jo, každopádně to, jo, jsem vlastně říkal, že jsem si přidal bandáž do toho. A jak vidím, tak jsme dneska toto. Udělal poslední záchranu, že vytáhneme jeden kapel, no ne, tak tam kapestíky se můžou náhodou hodit. Takže jak vidíte, tak jsme dneska selhali, bohužel. Já se to příště naučím dělat ohně, vole. Dneska tady už asi nějak jako něco extra nějak nevykoumám, takže to jdeme asi chcípnout, vole. Jdeme to típnout, pardon. Tady vidíte, proč jsem si dal takovou hromadu sněhu. To je přesně ten důvod. Musíte to zasypat sněhem, musíte to udusat. V případě polít vodou, já jsem si vodou nevzal dneska. Tak. Čekám to. Mělo by to být dohašený. Jo, řekl bych, že to je dobrý. Takže tak. Tak, nádhera. Jdeme domů, kašlu na to. Vývoju. Byl jsem v tom lesíku. Snažil jsem se dělat oheň. Použil jsem na to veškerý pepo, co jsem měl u sebe. Zjistil jsem, že neumím udělat oheň ani s pepem, což mě jako docela sere, když je zima, takže jako jo. Je pravda, že to dřevo je mokrý a takhle. Mám promrzlý prsty, že mě to bolí. To není dobrý lidi. Měl bych odejít, což taky dělám, přes tmívá. Tamhle můžete vyčkat, vole. Tamhle, že je měsíc už. Z druhé strany můžete vidět, že bude bouřka, takže nic dobrýho. Takže asi nejlepší čas na to si říct, že odsud mizím, protože teď začali pak chodit lidi, chodí tady nějaký čurák se psem kolem mě a asi dobrý. Třeba bych šel třeba dvakrát kolem mě a ještě po třetí, pak se ještě vrátil, takže jako nevím, no. Nepřišlo mi úplně příjemný, když jsem tam dělal oheň v lesíku, kde nevím, jestli se to může nebo nemůže, a přišel tam cápek se psem a stál tam a koukal na mě, tyhle, kdybych mu rozbolal rodinu. No nic, no. Takže jak vidíte, bouřka se blíží, nejlepší čas vypadnout. Ještě k tomu je mi zima, mám promrzlý prsty, takže snaha byla prodebila. Takže jo, ale lidi, nebojte se, protože zítra nebo někdy rozhodně vydám další video. Nevím sice ještě o čem, ale to se víc zaměříme na zimní přírodu a už naučíme se fakt dělat oheň, protože jako měl bych se začít snažit, protože neudělám ani podělaný oheň a je to ostuda celý outdooru. Takže tak, takže jo lidi, já jdu domů, zmrznu, nebo prsty mi zmrznou, to bude dobrý. Takže já lidi doufám, že se vám video líbilo, nevím jestli bylo krátký, dlouhý, asi krátký, kolem takových 10 minut by být mohlo, to doufám. Bolí mě prsty. takže lidi, takže já se s vámi loučím, snad se vám video líbilo. Takže lidi, já se s vámi loučím, snad se vám video líbilo. Pokud ano, zajděte tady like, odběr, komentář, co bych měl dělat příště. A se s vámi loučím lidi. Ahoj.